Ještě na 9, myslím. Jo. Milí přátelé, sestry a bratři, vítám vás na dnešních bohoslužbách a zdravým apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána našeho Ježíše Krista. Amen. Na začátek se modleme, vyznejme Pánu Bohu to, co nám leží na srdci, i své viny, i své nedostatky, i to, s čím k němu přicházíme. Pane Bože, my v tebe vkládáme svou důvěru v tento čas i mnohých změn a tebe prosíme, aby ty jsi nám dával svůj pokoj. Prosíme, abychom také nemalomyslněli, ale měli dobrou naději. A prosíme, do našich všedních dní nám dávej odvahu a sílu zvládat a přijímat různá taková zastavení, opatření, změny, všechno, co přichází do našeho života, protože víme, že na to nejsme sami a tobě za to děkujeme, že smíme vědět o tvé pomoci a o tvé přítomnosti mezi námi dnes i na našich všech cestách. A tak prosíme, posiluj a veď nás svým svatým duchem i dnes, když tvé slovo uslyšíme. Na tebe, Pane, s důvěrou čekáme. Amen. Dnešní první čtení je z druhé knihy královské 22. kapitoly. Jošiášovi bylo 8 let, když začal královat a královal v Jeruzalémě 31 let. Jeho matka se jmenovala Jedída, byla to dcera Adajáše z Boskatu. Činil to, co je správné v Hospodinových očích, chodil po všech jeho cestách, po cestách svého otce Davida a neuchyloval se napravo ani nalevo. Tolik bylo slov prvního čtení a nyní je před námi žalm 136., v kterém také můžeme jako v modlitbě poznávat a chválit také i Pána Boha, jak se o nás stará. Haleluja, oslavujte Hospodina, je tak dobrý. Jeho láska trvá na věky. Oslavujte Boha Bohu, jeho láska trvá na věky. Oslavujte Pána Pánu, jeho láska trvá na věky. On jediný veliké divy působí, jeho láska trvá na věky. On ve své moudrosti nebe učinil, jeho láska trvá na věky. On na vodách zemi rozložil, jeho láska trvá na věky. On veliká světla učinil, jeho láska trvá na věky. Učinil slunce, aby vládlo dní, jeho láska trvá na věky. Měsíc a hvězdy, aby vládly nad nocí, jeho láska trvá na věky. On pobyl prvorozené v Egyptě, jeho láska trvá na věky. Vyvedl z jeho středu Izrael, jeho láska
trvá na věky. V mocné ruce a paži vstažené jeho láska trvá na věky. On rudé moře vedví rozdělil, jeho láska trvá na věky. A v jeho středem provedl Izrael, jeho láska trvá na věky. Faraona s vojskem smetl do moře, jeho láska trvá na věky. On vedl svůj lid pouští, jeho láska trvá na věky. On porazil krále veliké, jeho láska trvá na věky. A pobyl krále věhlasné, jeho láska trvá na věky. Emorejského krále Sýchona, jeho láska trvá na věky. I Óga krále Bášanu, jeho láska trvá na věky. A jejich zemi dál za dědictví, jeho láska trvá na věky. Dědictví Izraeli svému sluhovi, jeho láska trvá na věky. On na nás pamatoval v naší podobě, jeho láska trvá na věky. Vytrhl nás z ruky našich nepřátel, jeho láska trvá na věky. On veškeré tvorstvo sytí pokrmem, jeho láska trvá na věky. Oslavujte Boha nebe, jeho láska trvá na věky. Tolik slov žalmu a text kázání je dnes trochu delší a je vzat z druhé knihy Paralipomenon, nebo někdy se říká letopisu, 34. kapitoly. Jošiášovi bylo 8 let, když začal královat a královal v Jeruzalémě 31 let, činil to, co je správné v Hospodinových očích, chodil po cestách svého otce Davida a neuchyloval se napravo ani nalevo. V 8. roce svého králování, ještě jako mladík, se začal dotazovat na slovo Boha svého otce Davida a ve 12. roce začal očišťovat Judu a Jeruzalém od posvátných návrší, posvátných kůlů a tesaných i litých model. V 18. roce svého králování, když očistil zemi i dům Hospodinův, poslal Šáfana, syna Asaliášova, Masaliáše, velitele města a kancléře Joacha, syna Joachazova, aby opravili dům Hospodinův, jeho boha. Přišli k veleknězi Chilkiášovi, aby mu odevzdali stříbro, které bylo doneseno do Božího domu, které lévíci strážci Prahu vybrali od kmene Manasesova a Efraimova, ode všech, kdo zůstali z Izraele a od celého Judy a Benjamína i od obyvatelů Jeruzaléma. Ti je vydali těm, kdo pracovali jako dohlížitelé v Hospodinově domě, aby je vydávali dělníkům, kteří pracovali při Hospodinově domě na opravách poškozené části domu. Dávali je řemeslníkům a stavebním dělníkům k nákupu tesaného kamene a dřeva, hvazbám a trámům budov, které judští králové nechali spustnout. Muži konali dílo poctivě, nad nimi byli dohlížiteli Jachat a Obadiáš, lévíci, dále Zekariáš a Mešulám z Kehatovců, aby je řídili. Všichni lévíci uměli hrát na hudební nástroje. Nadnosiči a těmi, kdo řídili všechny dělníky při různých pracích, byli lévíští písaři, dozorci a vrátní. Když se vynášelo stříbro, které bylo doneseno do Hospodinova domu, nalezl kněz Chilkiáš knihu Hospodinova zákona, vydaného skrze Mojžíše. Chilkiáš ohlásil písaři Šéfanovi, nalezl jsem v Hospodinově domě knihu zákona. Chilkiáš tu knihu dal Šáfanovi. Šáfan knihu přinesl králi a podal králi o tom hlášení. Tvoji služebníci vykonali vše, co jim bylo uloženo. Stříbro, které se nacházelo v Hospodinově domě, vyzvedli a vydali dohlížitelům a dělníkům. Dále písař Šáfan králi oznámil. Kněz Chilkiáš mi předal knihu a Šáfan ji před králem četl. Když král uslyšel slova zákona, roztrhl své roucho. Potom král přikázal Chilkiášovi a Achíkamovi synu Šáfanovu, Abdonovi synu Míkovu, písaři Šáfanovi a Asaliášovi, královskému služebníku,
jděte se dotázat Hospodina ohledně mne a lidu, který zůstal v Izraeli a Judsku, pokud jde o slova této nalezené knihy. Vždyť je na nás vylito velké Hospodinovo rozhořčení za to, že naši otcové nedbali na Hospodinovo slovo a nejednali podle toho všeho, co je v knize napsáno. Chilkiáš s těmi, kdo byli u krále, se odebral k prorokyni Chuldě, která bydlela v Jeruzalémě v Novém městě. Mluvil s ní o těchto věcech. Odvětila jim: toto praví Hospodin Bůh Izraele, vyřiďte muži, který vás ke mně poslal. Toto praví Hospodin: hle, uvedu zlo na toto místo a na jeho obyvatele podle všech kledeb zapsaných v té knize, kterou četli před judským králem. Protože mě opustili a jiným bohům pálili kadidlo a tak mě uráželi vším, co svýma rukama udělali, vylilo se mé rozhořčení na toto místo a neuhasne. A králi judskému, který vás poslal dotázat se Hospodina, vyřiďte: toto praví Hospodin Bůh Izraele, pokud jde o slova, která jsi slyšel. Protože tvé srdce zjihlo a pokořil ses před Bohem, když jsi uslyšel, co mluvil proti tomuto místu a těmto obyvatelům. Protože ses přede mnou pokořil a roztrhl si své roucho a přede mnou plakal, vyslyšel jsem tě, je výrok Hospodinu. Proto tě připojím k tvým octům, budeš uložen do svého hrobu v pokoji a tvé oči nespatří nic z toho zla, které uvedl na toto místo a jeho obyvatele. I podali toto hlášení králi. Král obeslal a zhromáždil všechny starší z Judy a Jeruzaléma. Potom vystoupil král do Hospodinova domu i všichni judští muži a obyvatele Jeruzaléma, kněží a lévíci, veškerý lid, velicí i malí. I předčítal jim všechna slova knihy smlouvy, té nalezené v Hospodinově domě. Poté se král postavil na své stanoviště a uzavřel před Hospodinem smlouvu, že budou následovat Hospodina a zachovávat jeho příkazy, svědectví a nařízení z celého srdce a z celé duše a plnit slova smlouvy, jak jsou zapsána v této knize. I zavázal k tomu všechny, kdo byli v Jeruzalémě a v Benjamínovi. Obyvatelé Jeruzaléma tedy jednali podle smlouvy Boha svých otců. Jošiáš odstranil všechny ohavnosti ze všech zemí, které patřily Izraelcům. Nařídil všem, kdo byli v Izraeli, aby sloužili Hospodinu svému Bohu. Neodchýlili se od Hospodina Boha svých otců po všechny jeho dny. Tolik slova písma. Milé sestry a milí bratři, zase se setkáváme v situaci, kterou jsme si sami nevybrali, ale aspoň můžeme taky třeba pozvat někoho, kdo nemá internet. Nebo si najdeme i jinou cestu, jako jsou ekumenicky střídané bohoslužby v televizi. Navzdory všemu, co se nám nelíbí a na co buď nadáváme, nebo si o tom vyprávíme vtipy, myslím si, že je to uvažování nad Božím slovem a tyto možnosti, že jsou dobrou věcí, která by kdysi nebyla vůbec myslitelná. A nechme na práci Božímu duchu, koho osloví právě tyto bohoslužby. Pokud někdo sleduje i naše, teď vidím přes internet 4 lidi, jsme za to jistě vděční. A jak jsem už zmínil, některým z vás nejlepší výběr textu a témat pro takovou dobu nám poskytne a poskytuje kniha Žalmů. To jsou zpěvy, modlitby, rozhovory s Bohem. Každý si můžeme najít ten svůj způsob. A ti autoři Žalmů prostě pověděli Pánu Bohu to, co měli na srdci. Ovšem, co nás čeká dnes? Četli jsme starozákonní, poměrně obsáhlou, zprávu o tom, že byla nalezena kniha zákona při opravách chrámu. Představme si to asi tak, jako kdybychom měli jeden jediný exemplář Bible a ten by se na nějakou dobu ztratil a nedala by se najednou vůbec najít Bible ani na internetu a podobně. Kdo znáte vyprávění třeba bratra Milana Sadkého nebo bratra Marvána,
Jistě tak, nebo i z vlastní zkušenosti víte, jak se k nám pašovaly Bible schované třeba v balících vlny na pletení z Anglie. Ale v našem starozákonním příběhu neměli najednou Bibli vůbec. O to důležitější to bylo, že šlo o zákon, Tóru, přikázání, která alespoň kněží nejvíce potřebovali. Podobná situace byla v případě vězněných farářů za války nebo za minulého režimu. Prostě nemáme Bibli. A teď se najednou najde, nebo se objeví nějaký opis. A to je to významné nejen pro nás jako sbor a církev, ale třeba i pro ty, kdo si pro Bible od misionářů přijdou do kostela. A tak my můžeme objevovat Bibli takto stále znovu. Co je základem takové duchovní obnovy? Ve starém zákoně najdeme právě tu obnovu chrámu, což dnes znamená kostel, z kterého vysíláme a v kterém se také individuálně setkáváme. Ale každý z nás nese i ten chrám ducha, to jest naše tělo, vůbec, že můžeme si nést právě to Boží slovo a svědectví sebou. Také je to způsob, jak chválit Pána, stojíme před ním jako stvoření lidé a neseme toho jeho ducha. Našli knihu zákona. A bylo to za doby koketování s jinými modlami, jinými bůžky. A v časech, do kterého zasahuje náš biblický oddíl, král Jošiáš provedl, řekněme, náboženskou reformu. Jinak pro pořádek, Hospodin není rasista, povolával a povolává různé národy, kromě izraelského. Nevadí ani jiná kultura, problém je jen v uctívání jiných bohů. To je jenom tak pro upřesnění. Takže co my dneska? Můžeme znovu najít Bibli. A říkám, můžeme, není to příkaz, ale v této situaci, kdy jsme už delší dobu od některých takovýchto možností odříznutí nebo jsou omezené, už teda s jistou zkušeností z toho začátku roku. A pokud aspoň trochu sledujeme televizi, rádio, internet, ženou se na nás různé zprávy a co hůře, že protichůdné. Ale namísto, aby v nás zasévali strach, podívejme se, kde a v čem můžeme najít jistotu. A to není jen příkaz, který si máte odnes z tohoto kázání, to vůbec ne. To má platit pro nás všechny. Ztratila se a našla se kniha zákona, jediný exemplář Bible. Představme si to. Ty události byly zapsány pro nás, abychom si to dnes dokázali tak nějak zpřítomnit. Dnes v době, kdy z misijních kalendářů bych mohl stavit v kostele babylonskou věž. Jde o seznámení se s Božím slovem právě v této době. A ty možnosti jsou nějakým způsobem stále otevřené. A když říkám seznámení se s Biblí, s Božím slovem, nejde o jakýsi intelektuální úkol, ale jde o slovo života, jak říká apoštol Jan. A taky už při stvoření říká Pán Bůh opakovaně, i viděl Hospodin, že je to dobré, je napsáno. A to se ozývá každý den. I viděl Hospodin, že je to dobré. Takže jako tu jistotu máme písmo a to je právě dobré v protikladu proti tomu možná působícímu strachu. A další z věcí, která patří k té nějaké naší obnově a která naplňuje ten chrám, je modlitba. Ono, kázání o modlitbách byly prosloveny stovky, proto jen zmíním, že pro osobní modlitby je kostel otevřen i za současného stavu.
nalezla se kniha zákona a to nám dává možnost čtení, společenství. Mnoha společná čtení jsou třeba přes internet nebo přes telefon. A tou další věcí je modlitba pokání. Se svými hříchy předstupujeme před Pána Boha, stejně jako ti Izraelci. A společná modlitba, třeba i řetězová modlitba, modlitba po telefonu, to všechno jsou způsoby a formy, které jsou možné. Z toho vyplývá svědectví, které můžeme využít pro pozdější dobu. Svědectví o naději. Svědectví o víře. Neboť Bůh nám nedal ducha bázlivosti, nýbrž ducha síly, lásky a rozvahy, píše se v 2. Timoteovi. A komu by se zdálo, že takto, jak to říkám, se omezujeme jenom na technické detaily a zabezpečení církve a sboru, následuje otázka toho, čem to všechno je vůbec, kde je dnes Boží království? U Lukáše 17:21 říká Pán Ježíš, království Boží je mezi vámi. To znamená i všude tam, kde se dnes nacházíme a můžeme se teď posilovat. A třeba tím, že objevíme tu ztracenou či zapomenutou Bibli. A tak za to posílení a oslovení se také modleme. Pane Bože, děkujeme za tvé písmo Bibli a prosíme, abys nás vedl a opatroval právě proti strachu. Pod tvou ochranu se svěřujeme a prosíme o naději i k modlitbě, i k písni. Amen. Můžeme se posadit. Nyní k ohláškám. Pravidelný program zůstává v neděli od 18 hodin, v pondělí a čtvrtek od 16 hodin, kdy stále je možná i ta individuální pastorace, setkání s farářem, nebo řekněme tomu jakkoliv, takže ty možnosti jsou otevřené. Kromě toho můžete zavolat faráři, teda mě, na mobil, pro jistotu řeknu číslo, 773 285 190, ještě jednou, 773 285 190. A také samozřejmě v přímluvách, které budou následovat, myslíme na všechny nemocné, děkujeme také ale za všechny uzdravené a prosíme také i za ty, kteří jsou třeba v samotě. Zvu vás, tak jako jsme tady různě shromážděni, k přímluvným modlitbám a modlitební chvíli ukončíme modlitbou Páně. Pane Bože, tebe prosíme o pokoj v našich srdcích, aby nás různé ty věci kolem nás nerozčilovaly a nedokázaly vytočit, ale abychom uměli hledat tvůj pokoj. A prosíme, abychom také dostali tu tvou sílu Ducha Svatého, abychom tento pokoj dokázali druhým lidem předávat a žít s nimi v pokoji. A prosíme a děkujeme také za práci zdravotníků, všech, kteří jsou takzvaně v té první linii a kteří často a jejich práce nejsou vidět. Prosíme za všechny, kteří jsou sami, aby ty nám, Pane, je ukazoval a vedl k ním naši cestu, abychom také nezapomínali třeba našim blízkým zavolat a myslet na ně. A prosíme a děkujeme také za možnosti televizních bohoslužeb a děkujeme za to, že je to dnes v této době a v tomto státě také možné. A prosíme za oslovení, pokud právě někdo pozná tvé slovo, Pane, právě tímto způsobem. A prosíme za všechny členy sborů
a zakazatele. Prosíme za jejich zdraví a vytrvalost právě v těchto nových podmínkách, kdy posíláme si různé programy a kázání, abychom bez Božího slova nezůstali. A tobě, Pane, za tyto i moderní technické možnosti děkujeme. A prosíme v tomto čase i za tvou církev po celém světě, aby také více než kdy jindy byli i ti mocní tohoto světa dovedení k moudrosti a vzájemným dohodám. A myslíme také jeden na druhého a tobě, Pane, vkládáme i své další modlitby do rukou. My, Pane, také věříme, že nás slyšíš, že jsi s námi na všech místech, kde se modlíme a kde se zhromažďujeme i doma. A s touto důvěrou také se modlíme, jak nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, kterýž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. I neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. Slovo na cestu, slovo poslání je nám z té druhé Timoteovi, jako jsme to už slyšeli v kázání. A toto slovo ať nás provází do dalších dní. Neboť Bůh nám nedal ducha vázlivosti, nýbrž ducha síly, lásky a rozvahy. A spolu s tímto slovem vám také zvěstuji požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je milosti v tobě. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě svým pokojem nyní i na věky. Požehnej, ochraňuj a provázej tebe na všech cestách všemohoucí a nade všechno milosrdný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Bohoslužba je u svého konce a pokud chcete, můžete využít kdykoliv právě ten telefonický kontakt. Vidím, že následují i ze Slovenska, tak plus 420 773 285 190. A pokud se všechno podaří, tak bohoslužby budou i uloženy na internetu. Tak vám přeju požehnaný týden.